Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu seriálu Dobrý typ nábytku, dnes na téma matrace. Použité materiály pro výrobu matrace jsou stejně tak důležité, jako například suroviny pro přípravu dobré večeře. U matrací rozeznáváme tři základní vstupy pro výrobu jádra matrace. Bavím se pouze o kvalitních vstupech. A to mám na mysli takzvanou paměťovou pěnu či studenou pěnu anebo kvalitní pružinové jádro. Z mého pohledu se jedná o tři kvalitní vstupní suroviny pro vaší velmi kvalitní matraci. Dva vstupní základní materiály, o kterých jsme se bavili, jsou pěny. Bavíme se o paměťové pěně či studené pěně. V obou dvou případech je rozhodující, jak silnou tloušťku a v jakém pojetí danou pěnu používáme. Co se týká paměťových pěn, tak platí zásada, že čím je tloušťka vyšší, tím je matrace kvalitnější, neboť v dané tloušťce materiálu se nám kvalitně vyrovná celý povrch našeho těla, který je velmi členitý, a tím dosáhneme takzvaného stavu bez tíže. A to je právě ten efekt, pro který byla paměťová pěna vyvinuta. U studených pěn je efekt úplně obrácený. Jedná se o vysoce prodyšnou pěnu, kvalitní, vzdušnou, a tudíž materiál absolutně nejvhodnější pro výrobu matrace. Jejich reakce na pohyb na matraci je okamžitá a vyvolává permanentní tlak na to, aby jsme si srovnali polohu, ve které spíme. Málo kdo z nás si uvědomuje, že paměťová pěna je neprodyšná. Proto je potřeba se zaměřit na ty výrobce či dodavatele, který nabízejí paměťovou pěnu vertikálně perforovanou. Tato vertikální perforace vám ideálním způsobem provětrá matraci a zabezpečí tudíž maximální provzdušnění vlastní plochy matrace. U pružinových matrací je třeba se zaměřit na takový typ jádra, který se skládá z maximálního počtu jednotlivých vynutých pružin. Na závěr na téma jádro matrace je třeba se zaměřit na vlastní tloušťku matrace. Obecně platí, že čím je matrace silnější, respektive vyšší, tím je matrace kvalitnější. Neplatí to ovšem v tom případě, zdali používáme silné a vysoké vrstvy ložných ploch matrace z ušlechtilých pěn, to znamená z kvalitních paměťové pěny či z kvalitní studené pěny. A co to znamená optimální tloušťka? Za optimální tloušťku ložné plochy z těchto materiálů lze považovat plnou a neporušenou tloušťku ve výšce 7 až 9 cm.